Vítám vás u dnešní lekce jógy pro těhotné. Toto cvičení bych doporučila cvičit ideálně v období druhého trimestru, ale samozřejmě záleží na vaší kondici a předešlé zkušenosti s jógou nebo s jiným cvičením. Začneme v sedu, který vám bude nejpříjemnější. Můžeme například v tomto tureckém, zavřete si oči a pocitově se vyrovnejte, vytáhněte za páteří nahoru, využijte k tomu klidně hluboký nádech nosem a prostřednictvím dlouhého výdechu uvolněte napětí z ramen, šíje, povolte dolů paže, povolte prsty na rukou i prsty na nohou. A úplně uvolněte svaly v obličeji. Povrchový dech, který směřuje možná lehce nahoru do hlavy, začneme směřovat dolů do oblasti hrudníku. A každý další nádech bude hlubší, o něco delší. Najděte si svůj vlastní rytmus a snažte se, aby výdech byl vždy o něco delší než váš nádech. Chceme vytvořit nový prostor pro nový dech. Potom pomalu otevřete oči. Začneme s uvolněním kyčlí. Pojďte založit tuto pozici, kdy dáme chodidla celou plochou hezky proti sobě a lehce se zhoupneme ze strany na stranu, kdy vždy lehce zatlačíme loktem do kolene. Tak, potom takový ten klasický motýlí pohyb, kmitání, uvolňování kyčlí. Pravá noha potom zůstává na zemi a levou takto uchopíme do dlaní a lehce rozhýbeme ze strany na stranu v oblasti kyčle. A potom přetočíme kolenem dovnitř a chodidlem ven, aby naše nohy tvořily takový vějíř. Vyrovnáme se v páteři, vytáhneme směrem nahoru a potom pomalu rotujeme směrem doprava. Můžeme se zapřít dlaní o koleno, ale nezapomeňte na rovná záda, rovnou páteř. Vracíme pomalu zpět, ještě vyrovnáme jenom krátkou rotací na druhou stranu. Tak, levá noha ke středu těla a pravou opět uvolníme v kyčli, uchopíme do dlaní, rozhýbeme. Tak a potom můžeme zase přetočit koleno dovnitř, chodidlo ven. Vyrovnáme se s nádechem a s výdechem jdeme do rotace vlevo. Zhluboka dýcháme a potom se zvracíme přes střed ještě krátce na druhou stranu a úplně vyrovnáme. Tak, nohy dáme takto ze široka, pokrčená kolena, můžeme se chytit někde za nárty, případně za kotníky, úplně uvolněte hlavu. Pak zaměníme za rovný set, levá ruka zůstává na noze a pravá jde s nádechem nahoru, díváme se za ní, rovná záda, dýcháme do hrudníku. Výdech dolů. Nádech levá ruka. Tak, máme krásně pohodlný široký set, nic nám tam nepřekáží, nebrání. A s výdechem vracíme zpátky. Nádech rovný set, výdech úplně uvolněte dolů hlavu. Tak, nohy k sobě.
chytíme se za kolena, skutečně se za ně chyťte, ať nemusí příliš pracovat břišní svaly a budeme jenom podsazovat pánev, nádech nahoře a výdech dole. Takže se nám krásně i pohybuje oblast bederní páteře, což může být hodně příjemné, pokud trpíte na bolesti v této oblasti. Můžeme se zakývat lehce ze strany na stranu. Vždy dělejte to, co vám bude příjemné. A přes turecký set se přetočíme hezky plynule do pozice kočky. Klasická kočka, dlaně pod ramena, kolena pod kyčle. Tak, zase rozhýbeme boky ze strany na stranu. Nadechneme se, s výdechem podsadíme pánev a vyhrbíme klasický kočičí hřbet. Potom s nádechem do takového mírného prohnutí, spíš protažení. A s výdechem zase zabalíme, vyhrbíme a nádech do prohnutí, protažení dopředu i dozadu. Tak naposledy s výdechem zabalíme. A pojďte dlaněma takové 2-3 krůčky směrem ke kolenům. Takže a vracíme zpátky dlaně dopředu. Teď do takového dámského kliku spíš. Dejte si kolena i chodidla ze široka od sebe, prsty u nohou dovnitř. Nadechneme se a s výdechem jdeme do takové střechy, přípravné střechy, pokrčená kolena a nohy hodně ze široka. A pak přes několik krůčků s pokrčenými koleny, ať je vám to příjemné, ať se příliš netrápíte, hned na začátku dojdeme dopředu k dlaním. A úplně vyvěste, uvolněte. Tak, potom s nádechem zvedáme nahoru. Výdech, rovný stoj. Široký nádech. Jenom se protáhneme za pažema nahoru. Výdech, modlitba. A ještě jednou nádech. A výdech přes modlitbu. Hezky pokrčená kolena a dolů do předklonu. Pořád můžete zachovávat to široké postavení chodidel. Je to v těhotenství příjemnější. A to můžeme zachovat i v případě, že odkročíme dozadu do kliku. To uděláme pravá, levá. V něm ale nebudeme příliš dlouho zůstávat, s výdechem střecha. Opět taková pohodlnější. Můžeme pokrčovat jednu nohu, druhou, prošlapovat dopad. Zkuste ale vždy držet rovná záda. A dva dlouhé kroky, případně víc, pravá, levá dopředu. Hluboký předklon. S nádechem rolujeme nahoru. Výdech, stoj. Nádech a výdech. A ještě jednou zopakujeme nádech, výdech a až dolů do předklonu. Tak, můžeme se chytit za lokty, za předloktí a vyvěsit hezky trup dolů. Odkročíme levá, pravá, klik krátký, výdech, střecha. Tak, ta už je dokonalejší a dokonalejší. Můžeme zkusit propínat nohy, přitahovat paty k zemi, ale vždy si hlídejte záda. Potom kolena na zem, ze široka samozřejmě, nárty na zem, dosedneme na paty. A čelo k zemi, chvilinku odpočíváme. Dýchejte, tuto pozici můžete založit kdykoliv budete potřebovat. Pomalu zvedáme zpět nahoru. Trošičku jsme se zahřáli při takové varianci pozdravu slunci. Jsme v kočce, pravá noha nahoru pokrčená v koleni a jdeme takovéto kroužky.
v jednom směru a ještě poslední a teď došlápneme pravým chodidlem dopředu z pravé strany vedle dlaní. Tak, ať je ta noha hezky do strany, levou nohou můžeme trošičku popojet dozadu, pánví klesneme dolů, levá dlaň zůstává na zemi dostatečně vzdálená od pravého chodidla, ať je tam dost prostoru, a rotujeme vpravo, s nádechem pravá ruka nahoru. Pak ji můžeme protáhnout lehce dozadu za sebe. A vracíme zpátky, obě dvě dlaně na zem. Nadechneme se a s výdechem zkusíme propnout pravou nohu. Nádech vracíme zpátky, výdech opět propínáme. A naposledy nádech a výdech propneme, držíme chvíli, ještě zvedneme prsty ze země, takže flexe v pravé noze, chytíme se palce a chvilinku držíme. Držte ji skutečně propnutou. Vracíme zpátky. Dlaně rozložte do země. Teď tu levou nohu takhle šoupneme lítkem dozadu za sebe a s nádechem otevíráme na levou stranu, takže levá ruka nahoru. Tak, teď si představte, že se tou levou rukou držíte nějakého madla, uchopíte se ho pevně a to vás vynese nahoru do stoje. Paže zůstávají takto od sebe, pravá noha propnutá. Tak, nadechneme se a s výdechem úklon k té přední propnuté noze. Nemusí příliš, stačí, když dlaň zůstane někde na úrovni kolene. Tak, vracíme zpět. Teď půjdeme na druhou stranu, tam se jenom protáhneme. A vracíme zpátky, stáčíme všechno dopředu, pokrčujeme pravou nohu. Tak, ještě klesneme hezky pánví dolů, ruce v bok. A dlaně na zem, prsty levé nohy dovnitř. Propínáme levou nohu a odkročíme prkno. Nádech a výdech střecha. Uvolněná hlava, kolena na zem, nárty na zem a opět pozice dítěte. Odpočinková. Příliš dlouho v ní ale nebudeme, zvedáme zpátky nahoru do pozice kočky. Zase se můžeme lehce zavrtět v bocích ze strany na stranu. Cokoliv vám bude příjemné. A připravíme, levá noha jde nahoru, pokrčená v koleni a zase kroužíme v kyčli. Tak, ještě poslední kroužek a dlouhý krok levým chodidlem dopředu. Úplně dopředu do linie s dlaněma, ale obě dvě dlaně jsou vpravo. Tak, pravá dlaň zůstává na zemi, levá jde nahoru s nádechem. Hezky rotujeme. Tuhle rotaci si můžeme dovolit. Máme tam pro to bříško hodně místa. Potom protáhneme ruku dozadu. A vracíme zpátky. Dlaně na zem. Tak. Můžeme jenom lehce přenášet váhu. Nadechneme se a s výdechem propínáme. Nádech. A výdech. A naposledy nádech a výdech teď do té výdrže i s tou flexí. Takže zase chytíme za palec a držíme propnutou levou nohu. Tak, vracíme dlaně na zem. Ta pravá jde teď lítkem zase lehce dozadu. A pravá ruka s nádechem nahoru. A teď se zase vyneseme za tou pravou rukou nahoru. Nádech a výdech úklon k levé noze. Jenom mírný.
vracíme zpět a s výdechem ještě protáhneme za pravou rukou do strany a pak vracíme zpátky a stáčíme všechno zase dopředu za hrudníkem, srovnáme nohy. Levou pokrčíme, lehce se snížíme pánví dolů a pak dlaně na zem a odkročíme prkno, nádech a výdech, střecha. Buďte v ní tak dlouho, jak vám bude příjemná. Klidně už teď můžete založit pozici dítěte. Tak, půjdeme do pozice dítěte všichni. Čelo na zem. A zase jenom takový krátký odpočinek. Zvedáme pomalu nahoru. Zůstáváme v sedu na patách, prsty u nohou jsou dovnitř, ale pravá noha půjde takto kousek dopředu. Tak, v těhotenství potřebujeme ty dolní končetiny trošičku prokrvit, dostat do nich trošku život, tak plnou vahou dosedněte na tu levou patu a držte. Až už to samozřejmě nebude snesitelné, tak přenášíme váhu dopředu. Pravou nohu posuneme trošku víc dopředu, ať jsou pravé úhly v kolenou. Levou nohu propínáme. Pata na zem, prsty lehce ven. Pravá ruka zůstává na nártu a s nádechem levá ruka nahoru. Zhluboka dýcháme. Držíme. Opět se za něco uchopíme, vytáhneme se nahoru a jsme v klasickém bojovníkovi 2. Takže jsme se dostali hezky ze země nahoru, dlaně proti zemi. Dáme si levou ruku v bok nebo na bříško, kde vám to bude příjemné. A s nádechem pravá ruka nahoru a může jít lehce za. Vracíme zpátky dopředu. Opřete se o dlaň, ať je ta pozice pohodlnější. A teď půjdeme levou rukou nahoru. A protáhneme ji hezky ve směru páteře, podél ucha, do dálky. Vracíme zpět. Propínáme přední nohu, prsty namíříme dopředu. Tak, pokrčíme kolena, sesedneme s podsazenou pánví dolů a pojďte jenom přenášet váhu k jedné noze a k druhé. Jednu nohu vždycky propneme, druhou pokrčíme a ještě prostřídáme. Tak, obě dvě nohy zůstávají pokrčené a vystoupáme na špičky. Paty nahoru. Tak. Paty na zem. Propneme nohy. Propleteme prsty za zády, nádech a s výdechem do předklonu a pažadou nahoru ke stropu. Zvedáme zpět nahoru, nádech a výdech, povolte. A vrátíme se stejnou cestou zpátky, takže bojovník 2, paže zůstávají ale uvolněné dolů. Tak, jenom srovnáme nohy, nic jiného. Potom pomalu jedna dlaň na zem, druhá koleno na zem a pravá noha jde dozadu do pozice kočky. Tak zase jakýkoliv pohyb
chcete, udělejte, anebo jenom zůstávejte v kočce. Připravíme na druhou stranu. Tak, prsty pravé nohy dovnitř. Levá noha jde takto kousek dopředu. A dosedneme na pravou patu. Zase hezky plnou vahou. A kdykoliv můžete samozřejmě pozici opustit. Pokračovat dál tak, že levé chodidlo povysuneme o trošku dopředu. Pravou nohu propínáme, pata na zem, levá ruka na zemi a nádech pravá nahoru. Krásně jsou obě dvě ruce nad sebou. Tvoří jednu linii. Zvedáme nahoru. Bojovník 2. Pohled směřuje někam za levou rukou. Pánev dolů. Tak, pravá ruka zase v bok. A levá ruka ke stropu a lehce opět dál. Nezapomínejte na tu přední nohu, která zůstává pokrčená. Vracíme, levá dlaň opřeme ji o levé koleno a pravá ruka hezky nahoru propnutá, aktivní. Vracíme zpět, nohy propínáme, uvolníme paže. A teď je zase zpátky obě dvě pokrčíme, podsadíme pánev a přenášíme váhu z jedné nohy na druhou. Tak, zůstáváme na středu, pokrčená kolena a paty nahoru. Tak, hezky nahoře vysoké podpatky máme a pokládáme dolů. Propleteme prsty za zády, nádech a výdech. Předklon. Zůstáváme v předklonu s vyvěšenou hlavou. A zase zpět. Nohy do bojovníka 2. Dlaně na zem. Koleno na zem. A levá noha dozadu. Do pozice kočky. Tak, opět kolena hodně ze široká. Dosedneme na paty, naše oblíbená pozice dítěte. Tak, a teď ještě zaměníme za jinou pozici. Podíváme se dopředu mezi dlaně a pojďte takhle jako saksána ručkovat dopředu, až se vám pánev dostane přímo nad vaše kolena. Potom klesněte hrudníkem dolů, položte obličej na jednu tvář. Po chvíli můžete vyměnit samozřejmě, opřít obličej o tvář druhou. A pak pomalu zvedáme se na předloktí. Chvilinku na tom předloktí i můžeme zůstat. A nakonec dosedneme úplně nahoru do sedu na patách. A přes ten sed na patách se dostaneme do tureckého sedu dozadu. Chceme se přemístit do lehu, na podložku, tak nějakým jemným, šetrným způsobem. Můžeme například přes bok. Úplně ideální varianta. Zůstáváme ležet na zádech, nohy jsou pokrčené, chodidla na zemi, ale máme je hodně ze široka, tak na šířku podložky, kolena to samé. Nadechneme se a s výdechem přenášíme obě dvě nohy, přepadávají nám na pravou stranu, klesají koleny směrem k zemi.
tak jak tam došli, tak je nechte. Nohy jsou uvolněné. Potom s nádechem zvedáme zpět nahoru a s výdechem obě dvě nohy na stranu levou. Ty nohy jsou lehce rozjeté od sebe. Kolena nejsou nad sebou. Vracíme zpět obě nohy nahoru. Teď naopak přitáhneme, přiblížíme k sobě chodidla, kotníky, kolena. Paže můžeme dát za hlavu, mírně pokrčit v loktech a odklápíme obě dvě kolena od sebe do strany. Pravé vpravo, levé vlevo a lehce se ještě zakýveme ze strany na stranu. Jedním kolenem k zemi, druhým kolenem k zemi. Necháme ještě takto v této pozici chvíli nohy. Samozřejmě pokud je vám to z jakéhokoliv důvodu nepříjemné, tak pozici opusťte. Jinak ještě chvilinku držíme. Potom zavíráme nohy zpátky k sobě, kolena k sobě. A teď to bude chvilinku jen o hledání příjemné polohy, ve které zůstaneme až do konce cvičení. Takže na takových 5 minut, aby vás nikde nic nebolelo. Může to být poloha na boku, která je možná nejpříjemnější v těhotenství. Zavřete si oči a udělejte první 3 nádechy a výdechy takové hodně hluboké, ještě řízené. Až teprve po chvíli začneme dech zjemňovat. Jako bychom nad ním už ztráceli kontrolu. Už ho neřídíme, dech už si plyne úplně sám. A díky tomu se zpomaluje. Máme hezky uvolněnou hlavu, uvolněné svaly v obličeji. Uvolněné celé paže i prsty na rukou. Uvolněné dolní končetiny i prsty na nohou. Krásně povolené bříško. Mezi nádechem a výdechem už není tak velký kontrast. Už jako by se nádech i výdech spojoval, sléval do jedné dlouhé linie, do jedné dlouhé dechové vlny. Kterou už neřídíte, už ji jenom tak z dálky pozorujeme. Celé tělo je krásně uvolněné. Tady jenom vy, vaše miminko, kterému je teď velice příjemně a stejně tak i vám.
a je na vás, jak dlouho v této poloze, v této relaxaci vydržíte. A pokud už se rozhodnete ji začít opouštět, tak to dělejte pomalu, jemně. Stejně tak pomalu, jako se rozhýbáváte, když vstáváte ráno po probuzení. Nakonec se můžeme začít zvedat přes bok nahoru do sedu. A já vám děkuji, že jste se mnou cvičili. Přeji vám pohodové těhotenství a krásný den.